Hodnotu informací můžeme vnímat v několika dimenzích. Typická dimenze je dimenze ekonomická. Pokud využíváme aplikace, jako je Facebook, normálně za ně neplatíme penězi, ale spíše svými daty, ze kterých má firma zisk. Co se týče vzdělávání, vědecké práce či tvorby obecně, je pro nás hodnotné, když jsou informace, které potřebujeme, přístupné. K tomu nám pomáhají projekty, jako je Otevřená věda nebo Open Access, které usilují o to, aby nás od využití nějaké informace nedělila platební brána. Hodnota informací funguje i opačně. To znamená, že hodnotu nejen využíváme, ale také, že ji projevujeme a vracíme. K tomu nám slouží systém odkazování a citací, který nás chrání nejen před nařčením z plagiátorství, ale také nám dává možnost dát autorovi najevo, že jeho čas a úsilí je cenné.